Vítám vás na další přednášce ARI. Dneska bych rád dohonil zdržení a jak je to s těma světlama. Prosím, říkejte mi přední, vlevo zmenšit. Takhle to bude dobrý. Jo. Znovu a znovu marně opakuji, chápu, že nesedíte v předních lavicích, to je o bolest v krku, ale kdo sedí hodně vzadu, tak je to jeho rozhodnutí a eventuálně mě neuvidí a neuslyší. Ale tak se rozhodl. Někdo se podívejte, prosím, jestli vidíte na domácí úkol, ale mělo by to být v pořádku. Domácí úkol je z identifikace. Doufám, že to cvičící kontrolovali a že ty programky, co jsou tam, budou fungovat. Nejsme tak naivní, aby jsme si mysleli, že dokážeme zabránit opisování, ale snažíme se aspoň zabránit hromadnému opisování v domácích úkolech, což nám to komplikuje trošku práci. Představte si, že naši kolegové ve Spojených státech třeba můžou dávat studentům ten samý příklad několik let za domácí úkol a nevadí to, protože nikdo to těm druhým obsat nedá, proč by to dělal, když jsou to jeho konkurenti na trhu a tak, ale u nás to tak nefunguje, takže někdy složitě vymýšlíme, jak vám v tom zabránit. Tak ta jednodušší varianta je, že to jsem si kdysi vymyslel, že si koeficienty v zadání utvoříte podle vlastního data. Pokud někdy, a občas to může vést ke kuriozním číslům a zvláštním případům, kdy se něco někde vykrátí a zrovna netrefí, tak prosím, pokud vám takovýhle příklad vaše datum vyplodí v daném domácím úkolu, tak můžete, a nebudete si s tím umět poradit, když to budete diskutovat, tak to bude zajímavý, ale když si s tím nebudete umět poradit, s tím zvláštním případem nebo nebude mít smysl, tak směle tam napište, protože to s mojím vlastním datem vychází takhle, tak používám datum narození někoho jiného, koho chcete, vyberte si a napište ho tam. Nemusí to být Vladimír Iljič Lenin, ale může to být Neil Armstrong nebo někdo takovej. Tak a další sofistikovanější verze je, že je tam na zadání utvořen program, do kterého taky jako počáteční podmínky vložíte, myslím, svoje datum, teda narození, a vygenerujete si v tomhle případě průběh, který pak máte identifikovat. Tak pokud by tohle to nefungovalo, tak prosím, bavte se o tom se cvičícíma. Já jsem, protože mám málo času, tak se přiznám, že čtu jenom ty sekce diskuzního fóra, které jsou věnované přednáškám, oni mi taky trošku patří ty sekce k domácím úkolům, ale zatím jsem na to neměl čas, ale podívám se taky, vidím, že tam se diskutuje hojně a to obstará jako za povinnost mají cvičící na tohleto reagovat, zvláště teď, když jsou snad ještě pořád v té fázi konzultační. Tak. Identifikace je proces, kdy se snažíme buď najít model systému, ale to už i s konkrétními hodnotami, konkrétními čísly, anebo někdy ten model máme a nemáme ty čísla, ty parametry, tak se je snažíme zjistit. Tomu případu prvnímu, kdy o systému nic nevíme, provedeme experimenty a zjistíme, nebo zapamatujeme si, jaké byly vstupní signály a změříme si výstupní signály a z toho se snažíme všechno o tom systému určit. Tomu se říká metoda black box, kdy o tom systému nic nevíme, je černý. Naopak ta druhá krajní mez, že o tom systému víme všechno, máme jeho rovnice, ale jenom jsou s písmenkama, nejsou tam konkrétní hodnoty, nevíme, jaká je jeho hmotnost a tu chceme zjistit, tak tomu se říká white box a někde většinou realita je mezi tím nějaký grey box, že o tom systému něco víme, ale ne úplně všechno. Identifikace je velká věda a jsou na to sofistikované metody a tlusté knihy a je to strašně důležitý a v podstatě se to
do našeho kurzu vůbec nevejde, takže vy to budete pořádně mít nejprve se Zdeňkem Hurákem v předmětu modelování a simulace, nebo jak, jo, modelování a simulace, tedy bakalářský, a pak ještě jako důkladněji speciální věci budete mít s profesorem Havlenou, jinak tedy špičkovým inženýrem světového ranku ve firmě Honeywell, tak to budete mít hlavně identifikaci nejmenších čtverců, o kterých budu teď mluvit, a to bude v magisterském předvěnu odhadování a filtrace, protože to souvisí s odhadováním a filtrací statistickýma metodama. Přesto v tomhletom kurzu něco potřebuju. Ono by to spíš patřilo minulému předmětu, ale kolegové ze systému a signálu se k tomu nějak nemají, tak já vám musím říct aspoň nějaký jednoduchý metody, abyste mohli něco zidentifikovat, protože to třeba v laboratoři budete potřebovat. A takže to bude první půlka této části a ve druhé půlce se budu naznačit vás nalákat na příští, budu se snažit vás nalákat na příští předměty a jak si vysvětlit ducha těch moderních metod založených na nejmenších čtvercích. Jinak MATLAB má třeba taky identifikační toolbox a spoustu rutin, takže to můžete v nouzi taky využít. Většinou to funguje všechno pro diskrétní systémy, tak je potřeba systém diskretizovat. Tak takový ty klasické metody vycházejí z toho, že provedete na soustavě jednoduchý experiment, velice jednoduchý, ale přesto u toho musíte přemýšlet, změříte výstup a teď se na něj podíváte a ze svých znalostí už byste měli poznat, jaký asi je to typ systému a odhadnout k němu nějaký rovnice nebo přenos a pak se z tvaru toho grafu snažit vypočítat koeficienty. Ten nejjednodušší možný vstupní signál je jednotkový skok, tak se taky většinou používá, říká se tomu bump test anglicky. Tak do toho systému pustíte jednotkový skok a změříte výstup a třeba zjistíte, že výstup vypadá nějak takhle. Že je tady nějaký offset na začátku, tak to, co vás přitom napadne? Co to je za systém, nebo co se stalo, nebo co jste provedli, když to dopadne takhle, protože takhle reakce na jednotkový skok úplně nevypadají. Tak tenhle ten offset je nejčastěji způsobený tím, že jste zapomněli na rozdíl mezi modelem systému absolutních veličinách a odchylkovým modelem v okolí nějakých pracovních podmínek. To, co identifikujete, je to druhý, taky s tím pracujete pro návrh řízení, takže tohle je potřeba odstranit a vy si to musíte uspořádat a to měření a to, ten výpočet tak, abyste poslali jednotkový skok do toho odchylkového modelu, ne do toho, vy ho pošlete do toho reálného systému, ale pak to musíte upravit, jo? Tak musíte říct, tak tohle to nepočítám, ten odchylkový model ve skutečnosti reaguje takhle a tohle je nějaký offset, který tam byl. Co když ta odezva na jednotkový skok je takováhle? Po čem by to mohlo svědčit? Já prosím nahlas. Je tam nějaký dopravní zpoždění, jo? Takže tohleto, budeme systémy s dopravním zpožděním trochu mít, ale teďko se dá odhadnout, že za tuto dílku, když to bude nějaký tau d, třeba, nebo td, vlastně tam je na těch slajdech, takže to je doba dopravního zpoždění, kdy ten systém nic nedělá a čeká, až se buď k němu dostane informace, ale to až další přednášky, takže v přenosech tomu odpovídá exponenciála n méně TDS. A vy s tou skutečnou identifikací začnete až tady. Támhle to už víte, jako by to tam nebylo. Tak. A teď teda
dál je teoreticky, nebo dál je zdánlivě ten proces jednoduchý, protože když máte nějakou křivku, tak si tam vyberete nějaký body a z těch souřadnic jejich byste měli být schopni, sestavíte rovnice, zvlášť když znáte ten přenos nebo něco, sestavíte rovnice, prohledané parametry a ty rovnice vyřešíte. Takhle jednoduše ty primitivní klasické metody fungují. Problém je v tom, že většinou dostanete rovnice, které neumíte vyřešit. Jo, jsou tak složitý, že to nejde. Tak tyhle rovnice jdou vyřešit v jednoduchých případech, který proberu, a ve složitějších případech to nejde a musíte udělat nějaký trik, a já pár těch triků taky řeknu. Ještě zásadnější, neboli proto je identifikace zajímavá. Kdyby to šlo takhle, tak by to nebylo zajímavý a nebyly by potřeba žádné metody. Je tam ještě větší zádrhel, že totiž takhle to nikdy nevypadá. Žádný takovýhle křivky, nebo málo kdy naměříte takovýhle křivky. Ve skutečnosti tam budou skoro jistě nějaký šumy, bude se to chovat nějak trošku jinak a tak. Jo, tak v tom případě radím, využijte znalosti o tom systému, který máte, nebo zadání úkolu, nebo laboratorní úlohy, že to máte třeba jako systém druhého řádu a ne systém 50. řádu, byť by ta charakteristika o tom mohla svědčit. A že je tam ten šum, a jak si poradit se šumem, to budete mít v těch dalších předmětech, jak jsem říkal, já to dneska jenom naznačím. Takže co můžete vy teďko dělat, že z těch, nebo ještě se stane jistě, že když uděláte druhý ten samý pokus, tak to vyjde trochu jinak, jo. Tak vy si to prostě rozumně nějak něčím interpolujte od ruky, od oka, anebo v krajním případě byste teda, kdybyste chtěli být pečlivý, byste třeba v MATLABu našli nějakou funkci, která tam to bude interpretovat do nějaký rozumný funkce jiný a na ní to budete měřit, jo. Tak tohle všechno vás potká. A teď to, na to teda zapomeňme a spíš jako návod, jak postupovat, si probereme pár jednoduchých příkladů. Tak třeba začneme tím velmi jednoduchým, když skoková odezva je takováhle křivka, ta červená, neboli je to rozdíl 1 minus exponenciála. Jo, tak pokud je to takový přesně nebo tomu hodně podobný, začíná to od nuly a jde to do ustálené hodnotě, tak vy buď to víte, nebo pojmete podezření, že to je systém jednoduchý prvního řádu, který nemá žádný nuly, a takže očekáváte, že bude mít přenos třeba tamhle to k lomeno 1 plus ts, a vaším úkolem je z té čáry určit hodnoty k a t. Tak když se na to podíváte, tak určitě je dobrý si změřit hodnotu tu ustálenou v nekonečnu, řekněme, až se to ustálí, a co z ní poznáte. Tam máte přesný vzorečky, ale můžete si je někde napsat a pamatovat, rozhodně si je nepamatujete, na to vždycky přijdete v takových jednoduchých případech. Tak zjevně můžeme taky zopakovat ustálený zesílení mimochodem. Tak jak se vypočte ustálený zesílení systému z přenosu? Zapojte svoje skupinky nebo vlastní hlavu a to je úplně takový základní pojem, který jste určitě měli v těch. Tak vy tady pokyvujete limitu a teď je nějaká věta o konečné hodnotě a vy použijete na součin přenos plus 1 lomeno s z jednotkového skoku a je to ještě krát s a teď to s se vykrátí, to znamená vlastně přenos, ustálená hodnota přenosu se nejlépe vypočte tak, že se do přenosu za s dosadí nula, nebo se veme limita pro s jdoucí k nule a hned vidíte ustálené zesílení. Ustálené zesílení je na jaký frekvenci, když bychom to ještě opakovali.
Když se něco ustálí, tak na nulové frekvenci. Dobře. Je to ten, jak si pamatujete, a pořád to tady opakujeme, že co se ve frekvencích děje na začátku, tak v čase se děje na konci a naopak. Tak dobře, jinak ještě připomenu, to je prostě, říká se tomu často zesílení, ale je to ustálené zesílení nebo už zesílení na nulové frekvenci, protože ve skutečnosti pojem zesílení je definovaný pro jednu konkrétní frekvenci. Zesílení, jaký má systém zesílení na frekvenci omega 1 třeba, 1 radian za sekundu. Jo, a to vy počtete jak? Velice podobně a to? Podíváte se do bodového grafu, to je správný a řekněme, že ho nemáte, a, nebo už chtěl bych, abyste to vypočetli. Dosadíte do přenosu co? Za S? Zesílit bych prosil. Jo, bavíme se o zesílení, tak... No, z nějakého důvodu se tomu vyhybáte, jo. Takže za S byste dosadil omega, nebo ne? Je omega, tak, to je ono. Za S dosadíte je omega, to znamená, to je komplexní číslo, takže přenos v tomto je omega po dosazení se stane komplexním číslem. A to zesílení na té frekvenci je teda kolik? Je velikost toho komplexního čísla, to je ten bod na bodového grafu v amplitudové části a fáze, neboli ten úhel toho komplexního čísla, je to, co se kreslí pod tím na bodového grafu. Jo? Takže to je takže takhle správně a pro jednu každou frekvenci, pokud to budete chtít vědět, tak si to vypočtete a to ustálené zesílení je vlastně jenom zvláštní případ pro omega jdoucí nebo rovný nule. Jo? Takže to je prostě jenom, to jsme si zopakovali. Kdyby náhodou ten skok nebyl jednotkovej, ale třeba dvojkovej, tak vy tu ustálenou hodnotu tou dvojkou musíte vydělit, abyste dostali to K, jo? Ale radši používejte jednotkovej skok, nebo to je jedno prostě, no. Tak, a jak bychom zjistili tu časovou konstantu? To T je velký z toho grafu. No tady doporučuju, mimochodem vy už máte ten mnou doporučovaný papír nebo na počítači s těma všema vzorečkama ošklivejma, který si nemáte pamatovat, ale budete je denně potřebovat. Ukažte mi ho někdo, ten papír. Ukažte mi ten počítač, tak jako znamená to, že ho máte a nemáte ho tady, nebo znamená to, že ho nemáte? Jestli ho nemáte, tak prosím, znova se za to přimlouvám. Správně, ano, to jsou, myslím, moje slajdy, ale aspoň. No ne, ne, takhle, nevýhoda je v tom, že tady vám bude trvat dlouho, než to najdete. Jo, budete muset odevřít jinou přednášku, zatímco, když to budete mít zvlášť na taháku, mimochodem se to pak hodí jako tahák ke zkoušce, jo. Hodí se to jako oba. Při té části návrhové zkoušky, kdy sedíte u počítače, tak můžete mít legální tahák ve formě úplně neomezený, nebo téměř neomezený, můžete mít všechny učebnice, všechny moje slajdy, celý internet a všechno. Jediný, co teda jako nemůžete mít, je přítel na telefonu. Jo. Což ono by ještě nevadilo, kdyby přítel na telefonu byl váš spolužák, ale kdyby to byl nějaký inženýr z NASA třeba, tak to by bylo blbý, no. No a to nechám na vás. Ty příklady u těch zkoušek, kde si musíte něco pamatovat a nic se nepočítá, tak většinou teda bývají tak lehký, že no, až budete mít tahák, tak je to zavržení hodné, no. Na druhou stranu, já sám jsem v mládí byl používán všemi svými přáteli k různým výpočtům, takže jsem to hned zapomněl, ono je tam to video. No ale prostě já jsem složil několik přijímacích zkoušek no, tady na fakultu stavební a několik fakult po republice, jo, a tak jsem tam. Ale byla to jejich věc, no.
Sranda je, že jsem taky udělal několik zkoušek na fakultě architektury z matematiky a dotyčná dívka, kvůli který jsem to dělal, tak se stala opravdu jako špičkovou architektkou. Ne úplně jako Jiřičná, ale řekněme o trošku to, jo. Takže trošku to zpochybňuje to, jestli jako, protože ona by tím sama nikdy neprošla tou matikou, jo. Tak teď je otázka, jak to tam soudruzi v NDR, ne, ale na fakultě architektury dělají, no. Ale dobře, takže to je jenom jako vtip a já budu se přestat s těma vtipama, protože nemáme čas. Takže rozhodně, když to budete mít pohromadě, třeba z těch slajdů si to okopíte, bude to rychlejší, jo? Ale je to vaše věc, no. A jsem mezi tím zapomněl, na co jsem se ptal. Jo, jaký jsou to ty, tak to zopakujeme, jaký jsou to ty hodnoty, ty doby různý, který u systému měříme a tady se nám vyloženě hodí. Tak jedna z nich je doba ustálení. Jo, na to tam máte vzorečky, to můžeme tady taky použít. Ono ustálení ještě, ale pozor, vždycky potřeba vědět, jestli se myslí ustálení, obvykle to bývá buď na 5%, nebo na 3, nebo na 2. Jo? A ten vzorček je trochu jiný, je tam jiný číslo. Jinak si zhruba pamatujeme, že někdo si myslí, že se systém prvního řádu ustálí za 3 časové konstanty a někdo, že za 4 a je to právě tím, že se myslí různý to pásmo. Jo? Tak já nevím, co je v tom vzorečku. T krát... No, ani nevím. Tak teď vám měřím čas, a jak dlouho to najdete, jo? Dobrý. Nebo si pamatujete, že za dobu časový konstanty systém prvního řádu dosáhne přesně 63% svojí ustálené hodnoty a tuhle hodnotu změříte a tak. Jo? Legrace spočívá v tom, že to tam bude rozmazaný a na každém grafu to bude nějak jinak, tak si to vyberete nebo spočítáte. Tak a takhle se přesně postupuje ve všech dalších příkladech. Takže třeba když vidíte takovouhle odezvu na skok, tak zaprvé hned by vám mělo být jasný, jaký typ systému to je, když to bude úplně rovný, takže je to čistý integrátor. Jo, tohle je nejdůležitější ze všeho. Už méně důležitý je, jak zidentifikovat tu konstantu, která tam může být. Jo, třeba když ten přenos bude teda ve tvaru 1/Ti, integrační konstanta, krát S, tak jak to Ti změřit, tak v podstatě z libovolné hodnoty, kterou si tam vyberete, to vypočtete a tak obvykle se volí čas 1. V čase 1 ta hodnota je 1/T1. Jo, a vychází to z toho, jestli k tomu přenosu uděláte časový průběh, anebo si to pamatujete. Když je to nějaký divný a skoro vždycky je systém vyššího řádu a vy se jenom jako spíš rozhodnete ho považovat systém prvního řádu, tak můžete vzít místo, kde tečna má největší sklon a to považovat, ten čas považovat za ten čas jedna, vzít tu tečnu a jako tu rampu nahradit tou tečnou. Když je tam nula, tak se může stát to, že ten skok nezačíná v nule, ale začíná vejš. Opět, kdo to hned neví, tak si to prosím znova zopakujte a rozmyslete ten rozdíl, jaký je a jakou limitou z přenosu, kam se dostane, je to začátek, tak by to mělo být limita pro SD do nekonečna. Jo, připomínám. Takže ten offset na začátku nemusí být jenom tím, že jste zapomněli na to, že máte identifikovat model odchylkový, ale taky může být tím, že máte už odchylkový model, ale je tam nula. Přesně je tam stejný počet nul konečných jako pólů. A jinak je to všechno stejný. Jenomže tadyhle musíte ještě poznat tu konstantu, okolik to uskočilo a to je tak. Druhý řád překvapivě není o moc horší v případě, že to je kmitavej, ten případ, že to je kmitavý proces z druhého řádu, tak tam ty vzorečky akorát jsou trošku ošklivější. Jedna varianta je tadle, je na těch mých slajdech a vy už jste našel, kde máte ty vzorečky? Nevím, tak jestli tam máte taky tenhle, ten vypadá hrozně ošklivě, anebo se dá nahradit
sérii grafů, který tam taky mám. Jo, to budete velice často potřebovat. Určit zeta, koeficient relativního tlumení, jaký má být, když chci, aby překmit nebyl vyšší než 5, 10, 15%. Jo, tak buď z toho grafu, nebo z tohohle, v MATLABu je na to taky nějaká funkce a tak. Přesně to nebejvá důležitý, protože stačí to udělat přibližně, stejně nakonec provedete simulaci a když to vypadá jinak, než byste chtěli, tak to musíte trošku našolíchat. Jo? Takže počítat to úplně přesně v MATLABu nemá velký smysl na moc desetinných čísel. No a dál jsou tam vzorečky třeba na přirozenou frekvenci. Ustálená hodnota pořád dává ustálený zesílení. Jo? Ještě jedna alternativní metoda, je těch vzorečků hodně, takže taky z jiných to jde, je v příkladových slidech. Tadle podle mě stačí. Teď se vrátím ještě k prvnímu řádu a když je tam nula integrační, tak je to vlastně... Není tam nula integrační, je to první řád integrační s nulou, neboli je to integrátor s nulou, pardon. Jo? Tak v případě ta nula u integrátoru zafunguje úplně stejně jako u jiného systému prvního řádu, tohle by tam nemělo být. Je tam prostě na začátku ten offset, tak ten změříte a tohle skoro je nudný. A když je vyšší řád integrační bez nul, tak ustálený proces je stejně rampa, protože to odezva na skok, akorát je tam nějaký přechodák a vy ještě potřebujete tu jednu časovou konstantu zjistit k tomu přechodáku. Jo, tadyhle v tomhle vzorečku ta integrační konstanta je nahrazená zesílením, jo? Taky by se dalo napsat tak, že bude 1 lomeno TI krát S plus ta závorka, tak by byly dvě časové konstanty. Jo? No tak tu spočtete nějak z toho náběhu, z toho tvaru a tady je to napsáno a já to nebudu opakovat. Tak. A teď budu doufat, že jste to nestačili přečíst a zkuste přemýšlet. Ten systém má integrační charakter a kromě toho má nějakou další dynamiku a vám se nechce se zabývat. Jo? Když by neměl ten integrační charakter, tak bude nižšího řádu a ty vzorečky budou platit líp. Tak jak byste si dokázali úplně nějak jinak poradit s tím, že byste jako rádi ignorovali ten integrační charakter, odstranili ho z přechodu, ne, nesmím říkat z přechodový, odstranili ho ze skokový odezvy. Jo? Protože když ten systém má integrační charakter jednoho integrátoru, tak z toho skoku udělá rampu a už se to tam ty přechodáky trošku hůř odhaduje z té čáry. Různě takhle, ale zkuste upravit ten experiment. Co odstraní? A ten jiný vstup, jaký? Dáte, musíte ten vstup derivovat a pak výsledek bude taky derivovaný a ta derivace odstraní tu integraci. Jo? Takže v tomhle případě je alternativní možnost, kromě těchto vzorečků, použít na vstupu derivaci jednotkového skoku. Co to je? To je Dirac. Takže tam vy tam pošlete Dirac a změříte tu skokovou odezvu, všecko k ní zjistíte a pak na konci, až to budete mít, si do toho přenosu ještě připíšete 1/S. Kdo umí vyrobit Dirac? Umí to někdo? No, tak proč vám to radím? Tak musíte to nějak ošidit. Tak Dirac nevyrobíte, tak se to nahrazuje krátkým pulzem, ale o správný ploše. Jo? Ten Dirac, kromě toho, že to není funkce a to, tak ještě jeho integrál je 1 anebo nějaká konstanta, která dává něco jako tu plochu, tak vy prostě vezmete nějaký krátký puls, ale o správný ploše. Ta plocha je tam podstatná. Čím to bude kratší,
tak to bude bližší Diraku, ale ono tím to bude zase větší a bude vám to výjíždět z toho linearizovaného modelu. Takže je to prostě takový trik, který si můžete zkusit, teoreticky funguje dobře. No a co když naopak ten systém bude mít zjevně derivační charakter a ještě nějakou dynamiku, tak podobný styl triku, který mi ten derivační charakter na chvíli odstraní se skokový odezvy je. Tak poučili jsme derivaci jako opak integrace, tak teď to uděláme naopak. Takže tam dáme derivaci jednotkovýho skoku, tudíž rampu. Jo, tak v tomhle případě to má derivační charakter, tak tam v tom experimentu pustíte rampu chvíli a to, co změříte, nebude přesně ta přechodovka, kterou, ta skoková odezva, kterou ten systém má, ale budete vědět, že to ještě pak máte vynásobit S. Jo? Tak to je třeba jeden zase další trik. To tam je, tohleto. Aha, tak mě tam chybí slide, už tomu rozumím, ale dobře, tak jsme v podstatě probrali několik různých variant, přičemž byste si pamatovat měli hlavně ten postup a třeba byste si mohli teda napsat ty vzorečky někam, ale jeden důležitý případ jednoduchý jsme neprobrali. Zkuste si to rozmyslet. Z prvního řádu jsme asi probrali všechno. Z druhého řádu jsme probrali kmitavý případ a zapomněl jsem na ten nekmitavý. A to má, jako, to má svůj důvod. To překvapivě ten nekmitavý případ je k nejhorší k identifikaci. Jo. Byť se to nezdá, tak všechny ty nekmitavý průběhy všech možných systémů druhého řádu jsou si hrozně podobný. Po jaký si transformaci se dá dokázat, že všechny procházejí jedním bodem dokonce. Jo? Takže to se velice těžko nějakým měřením identifikuje. Takže v tomhle případě, kdybyste náhodou na něco takového narazili, tak asi lepší je v té laboratoři neidentifikovat ten systém celý, ale zkusit na tom změřit něco vevnitř, že byste si identifikovali jako každou tu část zvlášť. Jo? Jinak úplně nejlepší klasická metoda, která se vžila a používala skoro celý svět, tak to vymyslel můj první šéf, profesor Straits, a jmenuje se Straitsova metoda. A ta se právě hodí na identifikaci systému nekmitavých druhého řádu. Máte ji v příkladových slidech a je to hrozný postup, který je takový hodně duchařský. Jo, vede často k rozumnému výsledku, ale je to asi 5 kroků, který vám budou připadat nesmyslný. Můžete se na to podívat. Rozhodně to nemusíte umět, ani já si to nepamatuju. Jo? Ale je zajímavý, že byť by byla vynalezena v době komunismu u nás, v konce už někdy v 50. nebo na začátku 60. let, tak se hned dostala do Německa a každý německý profesor přinejmenším zná identifikaci podle Straitse. Tak jsem profesora Straitse vzpomenul, zemřel asi před 10 lety ve věku 90 let, pardon. Když bude někdy čas, tak vám budu vyprávět Straitsovu historku, kdy ho jeden z nejslavnějších vědců na světě pozval na večeři a ukázalo se, že ho pozval do nějakého striptýzového podniku. Jo? A o tom Straits velice krásně vyprávěl. Tak, ale, takže Straitsova metoda, tak a tohleto je jedna možnost. Jak to dělá v časové oblasti? A samozřejmě, když jde něco v časový, tak to obvykle je taky ve frekvenční, takže my i tu identifikaci takhle zkusmo jednoduše můžeme udělat z frekvenční charakteristiky. Což mě přivádí k tomu, že teď bych rád řekl, že změříme tedy frekvenční charakteristiku, což zas tak úplně jako ručně jednoduchý není, ale když vezmete nějaký ten spektrální analyzátor, nebo jak se to jmenuje, tak by se to mělo podařit, ale k tomu je nutná jedna vlastnost, a to je... No
to zrovna tady je jedno, teda to by, to a u těch časových to předpokládáme, jo? Že to necháte, že ten, prostě vy to necháte ten systém dostat do klidu a pak tam pustíte ten skok, jo? Ne, že do kývajícího kyvadla někde dáte skok, ale, no ale musí být stabilní a na to jsem zapomněl, na to upozornit, to samozřejmě platí i u těch časových metod identifikace. Když ten systém nebude stabilní, tak budete asi těžko dělat odezvu na skok. Jo. Představte si, že přijete do Temelína, jim tam zidentifikovat reaktor v nějakým nestabilním režimu a řeknete, tak já vím, že to je nestabilní, ale potřebuju to zidentifikovat, tak já tam pustím skok a budu to měřit. No, tak to už připomíná ty soudruhy v Černobylu. Jo. A vlastně je vlastně nemožný identifikovat soustavu, která je nestabilní a teď jak si s tím poradit, když takových soustav je spousta a čím dál tím víc, no je to potřeba identifikovat jinak a totiž ve zpětné vazbě už. Tohleto všechno jsou metody identifikace přímé vazby prostě. Vememe tu samotnou soustavu, jo. On to nemusí být jaderný reaktor, ale představa, že vás pustí k papírenskému stroji nebo, já nevím, do cukrovaru s technologií za stovky milionů a teď vás tam někde v nestabilní části nechají do toho pouštět skoky, tak takhle to nefunguje. Takže jsou i metody identifikace v uzavřený smyčce a teď jak vy máte ten stabilizovat ten systém, když nevíte, jaký má charakter, tak obvykle se nějak stabilizuje, ne zkuš mu, ale nějakou metodou, která to nepotřebuje tak úplně přesně znát a pak se identifikuje v uzavřený smyčce, ale to je řádově těžší problém, to už nechám na profesoru Havlenovi. A navíc je tam v tom případě takový rozpor, že nebo často se ten systém identifikuje za běhu. Když se ty parametry měnějí, tak vlastně on se pořád identifikuje a pořád se upravuje regulátor. Jo? Ať už je to adaptivní řízení, nebo prediktivní, nebo to jsou všechny ty složitější metody, které zase do tohohle kurzu se nevejdou. A tam je ale to, co by sem patřilo, je zajímavý rozpor. Vy, abyste ten systém dobře zidentifikovali, tak je nejlepší s ním hrozně moc cvičit. Čím víc s ním cvičíte, tím víc se toho o něm dovíte. Jo? Trošku to platí i, třeba se říká, že to platí, že budete vybírat partnera na celý život nebo na část, tak se říká, jako, že v klidu, když se nic neděje, tak o tom člověku se moc nedovíte, že je potřeba, nebo že se o něm víc dovíte, když se něco děje, když je válka nebo koronavirus třeba, jo, tak to říkám jako vtip nebo něco takového, tak proč to říkám jako vtip, protože v tomhle roce zemřelo v České republice asi 50 lidí na chřipku a každý mu je to úplně jedno, jo, a nikdo neskupuje čočku a ještě nikdo neumřel na tohleto a regály jsou prázdný, no. Jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, a ten rozpor je v tom, že abyste dobře identifikovali, tak s tím systém musíte cvičit. Na druhou stranu, když to děláte za provozu, tak vy to chcete řídit tak, aby ten systém sebou necvičil. Jo, prostě ten reaktor, jako to vám nedovolí, abyste pro lepší identifikaci s ním, to nemusí být nestabilní stav, ale abyste s ním nějak hodně cvičili. Takže tam je takovýhle rozpor, tady ho nemáme, přesto použili jsme teda signál jednoduchý, ale žádná z těch metod, který jsem doteďka řekl, ani žádná další se nehodí takhle pro nestabilní soustavu. Jo. To je mimo tenhle kurz. U té frekvenční charakteristiky je to trošku jinak, protože tam vy nedokážete, takže jako v praxi je to taky nepoužitelný pro nestabilní soustavy, protože tu charakteristiku nenaměříte. Na druhou stranu, my vás z toho můžeme zkoušet, protože my víme, jak je ten přenos, vypočteme jí z něj a to my umíme i u nestabilního systému. Jo. Ale v principu ty metody taky nemají smysl. A teď záleží na tom, jak moc jste dávali pozor, když se probírali frekvenční charakteristiky v předchozím kurzu.
My je tady budeme opakovat a tím, jak je budete používat, tak to budete za chvíli umět líp než já, nebo aspoň ten týden, co to budete dělat. Jo. Ale tak prostě rozhodně se musíte podívat na třeba začínáte s amplitudovou částí, tu si takovouhle, to by šlo těžko, ale pokusíte se si nějak nahradit tou asymptotickou charakteristikou, protože vy vlastně znáte tu asymptotickou a tam jsou nějaký zlomy a z těch se dá něco poznat, tak to odhadnete. Tak já nevím, tam, kde se to láme nahoru, tak asi budou nuly, tam, kde se to láme dolů, tak budou póly. A teď podle toho, jak moc se to láme, tak poznáte násobnost toho pólu a z velikosti těch překmitů taky něco poznáte, tak já vám to spíš jako ukážu na jednoduchým příkladě, takže začátek. Vždycky říkali jsme u těch skokových odezev, že je jednoduchý poznat ustálený stav a z toho ustálený zesílení. Tak jak se pozná tady ustálený stav? Máte to tam nakreslený. Kdyby to byl systém s ustáleným zesílením K, tak já ho hned vidím se ve frekvenční charakteristiky a vydoufám taky. No, úplně jako, buď to víte všichni, nebo nikdo. Je to ta hodnota pro nulovou frekvenci a když to mám logaritmický frekvence, jak tam není, neboli je to asymptota pro nízký frekvence. Jo? Takže když je takhle vodorovná, tak podměřím tu pořadnici v amplitudové části. Jestli je v logaritmech, tak to vemu v úvahu, jestli je v absolutních hodnotách, tak nedělám nic a to je to K, jo, ustálený zesílení, když tak odlogaritmuju. No a když není, když ta asymptota pro malý frekvence jde nahoru nebo dolů, tak co to znamená? Zase teda natrénujte si, podívejte se na ty různé charakteristiky. Vy jste je, doufám, alespoň spíš kreslili a teď je potřeba opačnej, teď musíte rozumět, abyste z nich poznali ten vzoreček. Jo, to je prostě to, co už jednou umíte, tak použijete naopak. To je krásný cvičení mozku. Pak kreslete si pár control systém toolboxu, funkce bode, když si uděláte systém. Třeba, kdo už zkusil polynomiální toolbox? Na kom to chtělo licenční číslo? Z vás. A to bylo proto, že jste udělal co? Jste ho zapomněl inicializovat, jo? Na začátku musíte dát pinit, nebo si to dát do startup fileu. Pak vy máte tu licenci zadarmo od firmy Polyx, je to dokonce napsaný, jo? Pro účely tohohle kurzu teda, až budete miliardáři, tak doufám, že nám pošlete nějaký peníze taky, ale zatím to máte zadarmo a pokud to zapomenete udělat, tak je tam taková divná funkcionalita, jakože když to narazí na neznámou funkci, kterou nezná, tak to chce číslo. Já to přivětostně vymažu z toho, ale nemám na to furt čas, jo. Dobře, a teď jsem zase zapomněl, proč jsem o tom mluvil. Jo, že si jednoduše dáte, ono je to nějak všecko jako ty konstruktory, takže když máte jeden systém, tak můžete ten objekt polynomiálního toolboxu rovnou psát do funkce control system toolboxu a veme to. A když jich máte víc, tak tam musíte napsat ten konvertor. Jo. Když si nakreslit Bodeho graf jednoho systému, tak tam můžu směle vložit náš zlomek polynomiálního toolboxu a kdybych chtěl dvou systémů najednou, tak tam musím napsat TF z prvního třeba a TF z druhého. Jo, to je jediný rozdíl. Tak s tím si prosím pohrajte, jo, tak, ale tohle je důležitý a to teda budeme potřebovat i pro návrh, protože typická úloha návrhu je změňte ustálený zesílení. Ještě nevím, vám neřeknu proč, ale je to důležitý, souvisí to s přesností regulace a hodně si s tím budeme hrát, tak je potřeba, to se dělá tak, že je potřeba ten graf regulátorem zvednout nahoru nebo ho dát dolů. Jo, tak je potřeba rozumět tomu, proč to děláme.
No a když to bude takováhle jednoduchá, takový bodehograf systému s přenosem prvního řádu, bez nuly, zesílení ustálení je jedna, tak si k tomu, ten zlom byste z té charakteristiky pravý, změřený, nemuseli poznat, ale uděláte si tu asymptotickou a musíte vědět, že ten zlom je v 1/T a z toho máte T a je to hned, jo. A zase ve skutečnosti změřená charakteristika nikdy takhle nebude vypadat. Přivětlostně vám nějaký ukážu, až budeme dělat řízení, tak je to prostě úplně jiný. Tak vy si tam představíte nějakou tu jednoduchou, nebo to budete nějak interpolovat a z toho to odhadnete. Když je tam 0,5, no tak se to láme v pólu dolů, v nule. Opačně, teď to může být takhle, nebo opačně podle toho, podle reálné části toho pólu a nuly, která je větší a která je menší, jo. A teď může být zajímavý, co když ta nula je nestabilní. Protože směří ten frekvenční charakteristiku systému s převrácenou odezvou. Tomu vám nic nebrání. Jo? Takže jak poznáte, jestli vy změří tady teda poznáte, kde je to T1, ta časová konstanta nahoře od té nuly, to je tam, kde se to láme nahoru. Změříte, poznáte to číslo, velikost T1, ale nepoznáte, jestli je před tím plus nebo minus. Tak na to se musíte podívat na tu část fázovou. A je to dobrý opakování. Minule jsme mluvili o tom, že se systému s převrácenou odezvou říká, že jsou z neminimální fází a že se tím teda myslí, to jsem vykládal, že v průběhu, když jdu od nuly v omegách do nekonečna, takže u systému s minimální fází se ta fáze nezmění nebo změní se nejmíň a u těch ostatních, který mají nestabilní nuly, se změní víc. A tady máte dva případy, tak tady máte v tomhletom vlevo, že ta fáze začíná od nuly, pak jde někam k minus 60 a pak se pro vysoký frekvence zase vrací k nule. Takže se nezměnila a je to teda ten systém s minimální fází neboli bez převrácený odezvy, neboli ta nula je stabilní a je tam plus. Jo? V tom druhém případě, kde je tam minus T1, tak ta fáze vypadá takhle. Ze 180 šla naholu, to znamená, vopí se změnila. Jo? Teď pro tenhle účel je nám jedno, o kolik se změnila, ale změnila se hodně, tak je to ten případ s tou nestabilní nulou. Ve obou případech amplitudová část bodehografu je stejná. To už jsme tady probírali. Jo? Když se ty nuly a póly mění reflexně, tak to s amplitudovou částí vůbec nehne. Jak se jmenuje systém, který má rovnou amplitudovou část bodeho charakteristiky. Nebo jaký to je systém? No to je systém, který teda nemění amplitudu, ale mění jenom fázi toho signálu. Jo, tak když do něj pošleme jakýkoliv sinus, tak z něj vyleze sinus po odezvění přechodáku se stejnou amplitudou, ale fázově posunutý. Česky se tomu říká fázotoč. Anglicky all pass filter, myslím, že ve filtrech tomu říkají. Jo, tak to je případ právě těchto těch symetrií, že to má nuly a póly se stejnýma hodnotama absolutníma, ale s různýma znamínkama. Jo, je to takový, prostě jsou to reflexní obrazy podle imaginární osy, tak to jenom zase a musím to nechat. No a když je to systém druhého řádu a je tam třeba máme zedoláme dolů, kdyby to byla nula, tak se to celý bude dít nahoru, jinak je to stejný. A je to, co tady teda a tu násobnost poznáme z toho, v okolik se změní sklon té asymptoty, v okolik decibelů na dekádu, jestli je to 20, 40 a tak. Jo, když je to v těch správných logaritmech. A ještě můžou nastat dva případy, to teda doufám, že jste si při tom opakování minulého předmětu u druhého řádu vzpomněli, že tam může a nemusí být špička.
Jo, a to se liší podle toho tlumení. Často se to plete s jinýma hodnotama, třeba se šířkou pásma a tak, a to je jenom přibližně tak. Ale prostě, pokud to zeta je menší, tlumení je menší než polovina odmocniny ze dvou, tak tam ta špička je, a pokud je větší, až do jedný teda, protože bavíme se o tom kmitavém případu, pak tam ta špička není. A z velikosti té špičky se dá podle těch vzorečků vypočítat to zeta, kolik je. A nebo že se podíváte do toho grafu, jo. Tak tohle už je trošku složitější, ale tak alespoň v principu, že to jde. Myslím, já nevím, jestli tam máte příklad na identifikaci frekvenční charakteristiky. Dobře, čas. Dobrý. No a tady naopak ten přetlumený případ se pozná dobře, dvojnásobný pol v různých polohách, prostě jsou tam dva zlomy a tu frekvenci poznáte z těch asymptot dobře. Jenom si tam prostě musíte správně nakreslit k tomu ty asymptoty, no. A tak. A teďko vás jenom navnadím, připomenu vůbec, jak funguje metoda nejmenších čtverců, to je nástroj, který... Já teď jsem zapomněl, jestli to, který z těch slavných matematiků to vynaléz. Teď si nemůžu vzpomenout. Za chvíli vzpomenu, ale úplně z těch nejslavnějších. Tak Gauss, já, tak myslím si to a nejsem si jistý. No, že Gauss vynalez skoro všechno, že se shodnou o tom, že ten Gauss byl úplně... Asi všichni víte, co vynalez už v první třídě základní školy, ale to si můžeme říct někdy jindy. Takže vezmeme si rovnici lineární maticovou, T je daná matice, G je vektor neznámých, F je vektor pravých stran, radši nepoužívám X, A a B, protože tyhle písmena máme v tom stavovém modelu, tak aby se to nepletlo. Jo? Z lineární algebry byste měli vědět o téhleté rovnici úplně všechno, nebo hodně věcí. Jo? A nás bude zajímat případ, kdy ta matice T je vysoká. Nejjednodušší případ je, když je to čtverec, tak to je nejčastější. Když je placatá, tak to znamená, že máme příliš mnoho neznámých na málo rovnic, takže to řešení bude nějaký vícerozměrný. A tohle je opačný případ, že máme moc rovnic na málo neznámých. Od toho dají matematici ruce pryč, nebo teda, když to přeženu, mají jenom tu Frobeniovu podmínku, že i v tomhle případě by to mělo řešení právě, když hodnost matice T by byla stejná jako hodnost složený matice T a F, jo, to jste věděl. Ale to už je tady zvláštní případ, jo, když si představíte, že máte matici z milion řádky, takže by přidání k ní jednoho sloupce nezměnilo vůbec hodnost, je skoro nemyslitelný, jo, to je zvláštní případ. No. Takže nás to bude zajímat v případě, že máme, že T má moc řádků. Neboli provedli jsme jako hodně měření a chceme z toho něco vypočítat a těch měření jsme provedli vlastně příliš mnoho na to, aby všechno platilo přesně. Tak v tomhle případě, pokud teda náhodou není splněna ta Frobeniova podmínka a na to zapomeňme, tak prostě řešení neexistuje. Přesný řešení neexistuje. Ale existují různý přibližný řešení a to, co se obvykle bere, je takový, že velikost rozdílu, když se udělá TG, ta levá strana, minus pravá strana, z toho se veme velikost nějaká v nějaký normě, takže se snažíme najít řešení G takový, který minimalizuje tuhle normu. Je to přibližné řešení, a když ta norma je kvadratická, tak je to ta metoda nejmenší čtverců. Snažíme se minimalizovat součet druhých mocnin toho rozdílu v podstatě, myšlenou vektorově a maticově, jak je to tam napsáno. Jo? A
Dejte si pozor na to, já se vrátím k tomu příkladu, kdy ta matice by byla placatá. Jo, kdyby tohle bylo té, tak, neboli máme moc neznámých, tak jedno řešení můžeme najít tak, že to řešení bude na začátku mít matici té transponovanou a pak něco, a když tyhle dvě matice vynásobím, tak dostanu takhle čtverec, jo, a umím to krásně řešit třeba inverzí, když to má plnou hodnost a tak. Tak to vypadá podobně, to jsme vlastně říkali minule, ta pseudoinverze. Tak tohle ale není ten případ, jo, ten vzorečky vypadají podobně, ale není to ten případ. Za jistých podmínek, který nebudu probírat, to nechám na kolegách nebo na matematicích, tak to přibližné řešení nejlepší ve smyslu nejmenších čtverců je takhle, jak je napsáno to GLS jako least squares. Jo? Že se vynásobí, že se udělá součin T transponovaná krát T, připomínám, teď ten náš případ je, že T je takhle, takže T transponovaná je takhle. Součin tohodle je takovýhle čtvereček. A pak něco. Tohleto, když dosadíte do té rovnice, tak bych dostal T krát ta inverze, krát T transponovaná z druhé strany, což se krát F. A to se samozřejmě F nerovná. A není to řešení, jo, ale je to přibližné řešení. Takový, že splňuje támhle tu podmínku. Není to řešení prostě, ale je to zatraceně tomu podobný. Ono to totiž je přesné řešení taky něčeho jiného a je to přesné řešení rovnice nikoli T krát G lomeno F, která je ta dlouhá, ale je to řešení rovnice, kterou dostanu, když to přenásobím zleva transponovanou T. Jo? Jakoby, že z těch moc rovnicích udělám míň, nějak je tam dohromady a k tomu najdu přesné řešení. Tak to je jenom jako, není to náhoda, ale to není ten důvod, proč tohle řešení používáme. Jo? Dá se dokázat, že to je opravdu nejlepší ve smyslu nejmenších čtverců odchylky. Ale jenom tak, abyste věděli, jak je to s těma inverzema. Zatímco v tom případě druhým, v tom splacatým T, přenásobit to inverzí, vlastně nestratili jsme žádnou informaci, tak tady jsme ji ztratili. No. Tohle jsem už řekl. Tak a teď si představme, jak tohle, ukážu jeden příklad, jak to použijeme pro identifikaci. A protože se nejmenší čtverce používají zásadně pro diskrétní systémy s diskrétním časem, nebo se ten spojitej na to musí přes. Mimochodem je MATLABský toolbox identifikační, který všechny tyhle ty funkce tam má. Tak to ukážu pro diskrétní systém, popsaný diferenční rovnicí. Nalevo je y, napravo je b, takže tam y v čase t plus a jednakrát y v čase t minus 1. A tak, kdybych to teda udělal z toho ze transformaci, tak ten vedoucí koeficient 1 bude 1. To jsme si zopakovali, že můžeme vždycky udělat. Jeden z koeficientů nastavíme. Jo? A napravo je vstup přes nějaký koeficienty, vstup v čase t minus 1 a tak. A plus je tam ještě nějaký e, což může být nepřesnost měření, nějaký stochastický rušící signál a tak. Jo? Kdyby to tam nebylo, tak kdybychom jako dokonale měřili a všechno bylo dokonalý, tak je jedno, jestli provedeme těch řešení milion nebo miliardu, vždycky to bude mít přesné řešení, ale to právě, že to není a proto hledáme to přibližný. Jo.
Tak, první krok je, že si z toho vypočteme y v čase t, to jest celý ty zbytek těch aček dáme s mínusem na pravou stranu, bčka necháme, e zůstalo. No a teď vybereme nějaký vstup, pošleme ho tam a budeme měřit výstupy, jo, a z nich počítat. Takže tady zjevně z té rovnice například plyne, že když dosadím za té jedničku, tak y v čase 1 se musí rovnat něco krát y v čase 0 minusem minus až y v čase 1 minus stupeň y a tak. A jo, dosazuju do té druhé řádky za té 1, pak tam dosadím za té 2, pak za té 3. Neboli posílám do toho systému nějaký vstupy a já budu měřit všechny ty, budu měřit hodnoty výstupu v čase 1, 2, milion, 10 milionů a tak. Takže budu znát všechny ty y, budu si pamatovat i ty starší y. Ta paměť nemusí být nekonečně dlouhá, může být jenom do toho stupně, do řádu systému. A takže takhle dokážu si takovýhle rovnice napsat, kde všechny ty y a ty učka znám. Učka jsem si vymyslel a y jsem změřil. Co neznám, je to e, to je nějaký náhodný jev. A dál, co neznám, jsou ty ačka a ty bčka. Ty chci z toho spočítat. Jo? Kdybych provedl přesně tolik měření, kolik je těch neznámých aček a bček, tak bych je mohl vypočítat přesně. A vlastně bych ani nemohl, to, tam ještě nesmělo být to E, jo, to blbnu. Tak takhle to nějak udělám a ještě než to budeme diskutovat, tak si to vhodnějc napíšu. Každý z těch jednotlivých řádků si totiž můžu napsat takhle. Jako vektor těch změřených hodnot Y krát vektor těch neznámých Aček plus vektor změřených vymyšlených Uček krát vektor neznámých Bček plus E. A takhle to můžu udělat pro dvojku a trojku. To je jenom jiný zápis. A teď, když provedu všechna ta měření, tak to dám všechno dohromady a napíšu to maticově takhle. Jo? Napíšu to pomocí matice T, kde budou ty hodnoty Y a U. Začínat to bude třeba tadyhle od Y 0. A další řádek bude s Y 1 a další řádek bude a tak dále a provedem M různých měření. M je veliký číslo. Jo. Takže ta matice T bude hodně vysoká. Široká bude tolik, kolik je těch neznámých koeficientů, to si dáte dohromady a řádku má tolik, kolikrát jsem provedl měření. Abych měl jenom jednu neznámou, tak si ty dva vektory neznámých spojím do jednoho, do toho G. Ty G si taky ty neznámý náhodný části, ty poruchy si tam taky takhle dám do vektoru. A ještě, co to je za blbost, jo, B, tady nemá být B, tady má být F. V F jsou F je vektor složených taky z těch y, takhle. Jo, to jsou ty levé strany všech těch rovnic, které tam byly před chvílí. Těhle těch. Tak tadyhle má být F. Jo. Takže jsem dostal maticovou rovnici. F je známý vektor těch změřených y, T je matice, která je sestavená ze změřených y a ze změřených u. G je vektor neznámých koeficientů, který hledám, a R neznám. A protože nemám šanci to změřit, to vyřešit přesně, jednak protože těch řešení je hodně a jednak je tam ten náhodný vliv, tak změřím, tak najdu přibližné řešení takové, aby velikost toho R byla co nejmenší. Protože to R, když si dám TG na druhou stranu, tak to je vlastně F, tam má být minus TG se rovná R, tak já chci minimalizovat to R. A teď, když to R bude nějaký náhodný signál, tak za jistých statistických podmínek je tohleto správné řešení a to opět nechávám až na pozdější kurz. Ale jenom, že je teda potřeba najít řešení takovýhle rovnice a to podle nejmenších čtverců.
A tak bych ho vyřešil nějak tak, jak jsem vám před chvílí říkal, a našel bych z toho ty A a B. To by byla jednorázová identifikace. Jo? Přišel jsem k tomu, provedl jsem jeden dlouhý experiment a něco jsem vypočet. To už věděl Gauss tohleto. Celý ten pokrok od té doby spočívá v tom, že se to dá dělat průběžně, že jsou hrozně fikaný metody. Já provedu milion měření a najdu řešení. A teďko, když provedu ještě jedno měření navíc, tak já nemusím řešit znova ten veliký systém, ale já k němu jenom to jedno přidám a umím to opravit. Takže se to dá používat pro průběžnou identifikaci. Já už vám neřeknu jak, jo, to je na Havlenovi, ale že se to prostě jakoby jednou vyřeší a teď při každém řešení se to jako obnovuje, což... Kdyby se parametry toho systému s časem měnily, tak je zase trik, jak tam zapojit takzvané zapomínání, že se tam přidají jisté váhy a že tomu, co je starý měření, to se nebere tak vážně a nejvážněji se bere to poslední měření. Takže takhle to hezky funguje, že se v každém čase trošku může upravit model a tak. Tak to je všechno, co k tomu řeknu. A ještě tohle je vlastně zvláštní druh problému, který se potřebuje i jinde, tak mě napadlo, že možná, že jste to nikde neměli, takže ukážu teda dvě metody data fitting. Mám nějaký data a třeba chci si najít polynom, jehož to budou hodnoty. Jo, chci prostě najít nějakou funkci a v mém případě polynom. Tak řekněme, že ty data vznikly tak, že jsem měl tamhle tu racionální funkci f. Pro různý časy jsem vypočet různé hodnoty a já na to chci napasovat polynom, který by dával stejné hodnoty v těch časech. Nahradit tu funkci polynomem. Vy jste ji mohli rozvinout v řadu, ta by byla nekonečná, to by bylo přesně. A já to v první fázi zkusím interpolovat polynomem. To určitě znáte a mnohokrát jste to použili. Tak to vede na nějakou takovouhle soustavu podobnou. A teďko, pokud já použiju právě tolik bodů, kolik mám neznámých v tom, vyberu si zaprvé polynom, chci to nahradit polynomem druhého stupně, nebo desátého, nebo tisícího. Jo, to si vyberu a polynom druhého stupně má tři koeficienty, tak k tomu potřebuju tři hodnoty. Tak bych vypočet tři hodnoty té funkce nebo proved tři měření na tom systému a přesně bych z toho vypočet ten polynom, který mi v těch bodech dá to samý. A mohlo by to dopadnout třeba takhle. Když vemu polynom pátého stupně, a vyberu pět bodů, tak ty body, které jsem vybral a funkční hodnoty f v těch bodech jsou takový ty kroužky, tadyhle doufám, že je vidíte, malinkatý, jo, jeden, druhý, třetí a tak. Graf té funkce racionální je ten červený čárkovaný, tak samozřejmě to jsou jeho hodnoty, jo. A na to napasovaný polynom interpolací pátého stupně vypadá takhle modře. To není zrovna jako moc podobný, jo. Tak si řeknete, no tak kdybych to chtěl mít podobnější, tak vemu polynom vyššího stupně. A to je tady. Tak jsem vzal polynom stupně 15, opět jsem vybral 15 hodnot a interpoloval jsem z nich polynom. A dostal jsem polynom, který je v jistým rozsahu dobře podobné, ale tady na těch krajích je to dokonce ještě horší než ten polynom jednodušší. Jo? Takže jsem si nepomohl. Není ten problém ve stupni toho polynomu. Složitější polynom mi nemusí pomoct. Ten problém je jinde. Ten problém je v tom, že jsem se rozhodl, že to udělám přesnou interpolací. Neboli vzal jsem právě tolik bodů, kolik potřebuju. Jo? Takhle by ta identifikace nefungovala a nefunguje. Ona používá aproximace a dělá to tak, že já, ať si vyberu polynom stupně malýho nebo velkýho, tak já těch bodů vemu daleko víc, hodně. Jo, vidíte tadyhle, co mám těch
změřených nebo vypočtených bodů na té racionální funkci. A já teďko samozřejmě nedokážu najít polynom pátého stupně, aby přesně všema procházel. Tak to nebudu chtít dělat a vemu to tak, aby byl přibližně, aby tomu byl podobný, a to ve smyslu nejmenší čtverců, aby rozdíl mezi hodnotou toho polynomu a té funkce, z toho vzatej kvadrát a všechny sečtený, aby tohle číslo bylo co nejmenší. Jo? Tak a teď, když jsem vzal hodně malý stupeň polynomu, tak jsem si moc nepomohl, jo? To opravdu jako jsem se netrefil. Ale když jsem si vzal větší stupeň polynomu, ten 15, tak najednou jsem se tomu velice přiblížil. Nikde jsem se netrefil úplně přesně, ale to nevadí. Důležitý je, že celkově to tak vypadá. Jo, takže takhle funguje princip aproximace při identifikaci i jinde, na rozdíl od interpolace. Interpolace je sice zdánlivě přesná v některých bodech, ale ve skutečnosti ten výsledek může být a bývá úplně k ničemu. Zatímco je lepší ten aproximační způsob, metoda nejmenších čtverců. Tak. A teď kolik mám času? 20 minut. Tady mám 10. Jo, já jsem si tam dal rozdíl. Tak, takže půjdeme teď na další oblast, což má být obsah téhle přednášky, a to se týká struktur systémů. A já to s tím udělám úplně jinak než v minulých letech a pokusím se letos to nudný nechat na vás a tady probrat, co považuji za zajímavý. Tak zatím jsme se pořád bavili o jednom systému. Jaký má vlastnosti, jaký má modely a to. Tak to už o tomhle co zvíme, s pomocí ještě minulého kurzu. A teď se budeme bavit o tom, co již dva systémy nějak spojíme. Jak to bude fungovat. Jo. A vy spoustu toho znáte, tak já ty vzorečky jenom rychle projdu a nebudu nic odvozovat, protože teda to odvození, když tak máte na příkladových slidech, je jednoduchý, stejně to znáte, ale hlavně je nudný. A třetí důvod je, že ty struktury ve zkušenosti můžou být trochu jiný a na to je potřeba si odvodit vlastní vzorečky, jo, když máte daný případ. Takže budu mít dva systémy, začnu jednoduchým případem, s indexem 1, s indexem 2, budu je vyjadřovat přenosem jako racionální funkcí, přenosy jako podíl polynomu a stavově. A teď je složím do nějakého společného systému a bude mě zajímat celkový přenos toho systému, ten bude bez indexu, přenos vyjádřený pomocí polynomiálního zlomku, taky bez indexu, a stavový popis toho složeného systému, kde vlastně, ať už to bude spojení jakýkoliv, tak ten stav toho velkého systému se bude skládat ze stavů těch dvou systémů základních, jo? No a teď možný jednoduchý spojení je dát je za sebe, kaskáda, série, nebo jak tomu chcete říkat. Tak určitě víte, že výsledný přenos je v tom případě součinem těch přenosů. Jenom upozorňuji, kdyby to náhodou byly matice, tak ještě záleží na pořadí, tak to si zkuste rozmyslet, musí to být tak, jak je to zapojený. Asi jste neviděli, jak vypadá stavovej popis toho celkového systému, nebo jste to měli v systémech a signálech. Měli jste to mít, ale asi jste to neměli, a to je jedno, to si snadno odvodíte. Jo. Každý to odvození je snadný, protože vemete si rovnice těch jednotlivých subsystémů a vemete si k tomu ty vazební rovnice. Ta vazební vztah tady říká, že vstup druhého systému je výstup prvního systému, že výstup celkovýho je výstup druhého systému a že vstup celkovýho je vstup prvního systému. Jo? Tak tohle jsou vazební vztahy sériového spojení, kde jednička je první a dvojka je druhá. Tak takhle to vypadá. Vyšlo to blokově, a vyšlo blokově trojúhelníkový, takže z toho hned poznáme, že póly toho celkovýho systému jsou vlastně, je to množina spojená z pólů toho jednoho systému a k tomu přidaný póly toho druhého. Jo? Takže to je dobrý vědět, že ty póly v obou těch systémů se nestratily, ale všechny se staly pólama toho společného systému. Takhle to platí v těch determinantech.
Tak to je jedna možnost. Druhá možnost je, to ne. Druhá možnost je paralelní spojení, tak tam zase určitě už víte, že se ty přenosy sečtou, to samé v těch zlomkách. Kdybych to chtěl ty zlomky převést na společného jmenovatele, tak dole dostanu A1 krát A2, to je zajímavý, dostanu tam součin těch jmenovatelů, to znamená vlastně ten spolek bude stejný i v sériovém, i v paralelním spojení, jo? To nevím, jestli jste si někdy uvědomili, tady je to takhle a na tom minulém slajdu ne, je to stejný, jo? A taky takhle vypadá to ve stavovém popisu, je to ještě jednodušší, tady vlastně matice A je blokově diagonální a pro ty póly platí to samý, póly výsledného systému jsou právě póly těch jednotlivých subsystémů. A to může být docela zajímavý, jako to je možná až jako překvapující a divný, charakteristický polynom je součinem. Dneska to nestihnu, ale ukážeme si to, anebo si to promyslete. Jo? Vemte si dva systémy třeba stejný, tak tohle nám říká, že ať je spojím paralelně nebo sériově, takže vlastně výsledek bude hodně podobný, protože charakteristický polynom bude úplně stejný. Jo? Tak to by vás mohlo překvapit a měli byste, zkuste si to nějak spočítat. Nejlepší příklad je dva integrátory. Na dvou integrátorech vysvětlíte skoro celou teorii řízení. Jo? Tak si vemte, tohle jakoby navádí k myšlence, že spojení dvou integrátorů do série a paralelně je v podstatě to samé a má se to chovat stejně. Což jako zjevně víte, že není pravda. Tak někde tam je něco. Jo, to je potřeba si to rozmyslet a já to určitě někdy proberu. Ono se to hodí ještě do jiných přednášek. Jinak prostě takhle to je a ty vzorečky si zařaďte do toho seznamu. A teď zpětnovazební spojení například může vypadat takhle, že v té přímé větvi je první a ve zpětné vazbě je druhý. A jenom připomínám, že ve většině případů tady budu psát minus z té zpětné vazby. Jo. Je to tak, že prostě jsme si zvykli. Jo. Nemusí to vůbec souviset s takzvanou zápornou zpětnou vazbou, což je takový pojem, který když začne hodně přemýšlet, tak zjistíte vlastně, že tomu nikdo nerozumí. A vy taky ne, ale to můžeme někdy probrat. Ale prostě jsme si zvykli. Jakmile budeme spojovat přenosy a vnější modely, bude tam vždycky mínus. Bohužel teda, jakmile budeme spojovat stavové modely, tak tam bude plus, ale to tak prostě je zvyk, no, tak to s tím nic nenaděláme. Asi víte, nebo jednoduše si odvodíte tamhle ty vzorečky dva vlevo nahoře, jak to je. Jinak, když ty spojení budou složitější, tak buď jsou nějaký pravidla, Masonova a to, a já to radši nevykládám, protože to může vést ke zmatkům. Byť to třeba není úplně nejefektivnější, tak já rám sám pro sebe si vždycky napíšu rovnice těch systémů a pak se je snažím dát dohromady. Doporučuji vám to ve složitějších případech. Výhoda je například v tom, že do těch rovnic si snadno přidám vliv počátečních podmínek, pokud by nebyly nulový, a stejně snadno s nima počítám. Jo? V těch přenosech tam budete těžko zahrnout vliv počátečních podmínek. Tak. Pořád to není tak strašný ve stavovém spojení, akorát z toho ty póly nevidíme, ale my ostatně tušíme, že póly výsledního systému budou kořeny toho polynomu dole v tom druhém zlomku, takže už nebudou tak jasně souviset s těma pólama těch jednotlivých systémů, takže není divný, že ani v té matici to není. A ten vzoreček ale není moc složitý, ale jenom proto, že jsem se omezil na oba systémy striktně ryzí, neboli mají oba nulový Dčko, žádnej nemá to přímý spojení ze vstupu na výstup. Když ho má, tak se neděje nic hroznýho, akorát to dopadne takhle. Zase odvození máte v příkladových slajdech. A my se teď budeme bavit do zbytku přednášky o zajímavostech. Jedna ze zajímavostí, kterou tady hned vidíte, je, že
Já jsem tím spojením třeba rozumných systémů v tom zlomku dostal do jmenovatele něco jiného. A1 krát A2 plus B1 krát B2. A dělím tím. A jak já vím, že to není nula? Jo, tak to je jedna věc k úvaze. Tady, v tom stavovém. Všude je tam nějaká inverze. Jak já vím, že existuje? Nemusí. Zase je to věc zajímavá k úvaze, zajímavější než ten vzoreček samotný. Jo? Je teda zajímavý, že matice D, to přímý spojení, dostanete jako limitu z F pro S jde do nekonečna. To si rozmyslete, ale je to celkem jasný. Takže ty dvě podmínky v těch přenosech a v těch Dčkách spolu souvisejí. Jedna je zvláštním případem druhý. Ještě to proberem. A taky je možný tohle, tomu se říká klasický spojení, ty systémy se dají do série a uzavře se jednotková zpětná vazba. Tak spousta věcí je stejných a některá je trošku jiná. Rozhodně je stejný charakteristický polynom výsledku. Tam zase vidíte dole A1, A2 plus B1, B2. A jenom nahoře je něco jiného. Tady je teďko B1, B2, kdežto tady bylo A2, B1. Jo? Tak část je tam stejná, část je tam jiná. Sami si zkuste odvodit stavový popis po tomhle spojení. Není tam nic zvláštního a narazíte na stejný problém s tou maticí inverzní. A já teda tyhle ty vzorečky už k ním víc neřeknu. Stejně budete řešit příklady, kdy budou trochu jiný, budete si muset spočítat svoje vzorečky, budete mít napsaný, nikdo z vás z nich nebude zkoušet, tak já se na to úplně vykašlu. A já vám vysvětlím, že mezi těma prvníma dvouma spojeníma a zpětnou vazbou je šílený rozdíl. Úplně šílený. Když třeba bude, já vemu jedno z nich, jo, sériový F1 krát F2, tak jsem je spojil, to znamená s tím vstupním signálem ten první něco udělá, jako by tam nebyl ten druhý, a ten druhý veme výstup, jako by nešel z toho prvního systému a taky s tím něco udělá. I poté, co jsme je spojili, tak ty systémy tam zůstaly. Mají svoji individualitu, řekněme. Jo, jejich vlastnosti přímo ovlivňují ten výsledek a jako triviálně. U paralelního spojení ještě spíš. Jo. Ale u zpětné vazby to není pravda. Jakmile spojíme zpětnou vazbu, tak se svět změní, oba ty původní systémy přestanou existovat. Jejich vlastnosti se do výsledku nějak promítnou, ale třeba úplně jinak. Jo? Prostě je to najednou úplně nový systém a zůstane a chová se úplně jinak do té chvíle, než to zas někdo rozpojí. Jo? A ani si neuvědomujete doteďka, jak zázračný to je, a musím říct, že já jsem to úplně přesně nepochopil za celý moje studium před mnoha lety tady, že mi to došlo teprve pár let potom, protože se to vždycky jako spojí a dobrý, jo. Ale tohle je vlastně naprosto zázračná zpětná vazba, nejenom mění svět, jako že ty aplikace ho mění a že bez zpětní vazby jsme neexistovali, ale ona změní ty systémy. Jakmile spojíme zpětnou vazbu, ty systémy přestanou existovat a teďko teda já mám tadyhle nějakých 80, čemuž nerozumím. A tadyhle mám už konec. Co je blbé. Nicméně já vám přesto tenhle případ ukážu v Simulinku, to podle mě stojí za to i na nějakou minutu se zdržet, jo? Nejlíp to uvidíme na příkladě, to ne. To ne. Já jsem jenom přepnul to na jiný okno.
Což se vrátím. Tady mám rezervu, jo, ještě. Ale tohle je teda nefér. No, tam je něco takového, jako že ten PowerPoint prostě převezme vládu nad tím počítačem. Tak já vám to teda ukážu na tabuli, ale... Tam ten, to si snadno uděláte, ale já ho dám na Moodle. Tak si vezmeme integrátor. Sám o sobě zjevně nestabilní systém, jo? Je na mezi stability, ale je nestabilní. Takže když já sem dám skok, tady bude rampa. Není ani bibo stabilní, samozřejmě, jo? Na omezený signál. To je v pořádku. Takhle to přesně vypadá. Takhle to přesně vypadá až do chvíle, než já uzavřu zpětnou vazbu a tady je koeficient 1. Je tam 1, jo. Jak bude vypadat teďko charakteristický pojem uzavřený smyčky? Dneska už to teda se k tomu nedostanu, ale když by tohle bylo B lomeno A a kdyby tady byl regulátor s přenosem Q lomeno P, tak výsledný charakteristický polynom je AP plus BQ. Tenhle vzoreček, prosím, si pamatujte, protože vám ušetří strašně moc času. To budeme dnes a denně potřebovat, jo? Takže já ho rovnou využiju, je tam o tom hodně na těch dalších slidech, a udělám to tak, že P je S, a teda A je S, P je 1, plus B je 1 a Q je 1. Výsledný charakteristický polynom je tohle, takže já jsem ten systém stabilizoval. Ten výsledný systém je stabilní. Jak uvidíme, nebo uvidíme příště na dalších slajdech, tak ve všech, od téhle chvíle, jak to uzavřu, tak ve všech přenosech, odkud kamkoliv, z každého externího signálu, který by tam mohl vlézt, na každý měřený signál bude to mít tenhle jmenovatel. Nic jiného. Proto je to charakteristický polynom. Ten je vždycky všude. Ten charakterizuje celý ten systém. No a teď, jak se to srovnává s tím, že já mám tady pořád ten nestabilní blok? Přestal ten přenos fungovat? To znamená, když sem teďko dám ten skok, tady dle na U, jo, takže tady nebude rampa. No neměla by být, protože jsem ho stabilizoval, je to stabilní systém. Na druhou stranu ten přenos tam je. Tak není to nějaký veliký rozpor? Co se tam teda stalo? Stalo se tam to, že on tam tenhle přenos ve skutečnosti zůstal, a když já například někdy můžu ho i použít, jo, když mám přenos z vnějšího signálu na výstup a potřebuju přenos z vnějšího signálu na vstup soustavy, tak já ho můžu vydělit přenosem soustavy a dostanu ho. Tak on tam je. Ale to, co se změnilo na tom světě šíleně, je, že prostě ten systém celý nedovolí, aby tady byl takovejhle signál, jo? To myslím tím, že ten systém se úplně změnil. Takže i když má, platí to pro případy, že tam nejsou skrytý módy, že všechno zvenku vidím, i když má nestabilní část nějakou, že má, i když má stabilní systém nějakou nestabilní část, i když má 2, i když má 10, tak pokud je celkově stabilní, tak všechny vnitřní signály budou stabilní. Jo? To je ta neuvěřitelná vlastnost zpětné vazby, která spoustě lidí možná ani nedochází. Jo? Jak je to divný.
Já totiž to, co mám v ruce tady, tak já mám v ruce, já si nemůžu už nikdy tady nastavit jednotkový skok, protože já tam nemůžu. To už ovládá tenhle signál. Co můžu změnit tenhle výstupní signál. Nebo si tady přidat nějaký, ale já jsem ztratil vládu, přímou vládu nad tímhle. Sváně jsem si vypočet a mám to, já jsem si přesto vyřešil rovnice, jak to, aby tady vzniknul skok. Jo? To se udělá tak, když na ten externí vstup dám signál s takovýmhle obrazem. Takže já ve skutečnosti sem dokážu dát ten skok, pak bude na výstupu opravdu rampa, do té míry teda ten původní systém tam existuje. Jenomže ten vstupní signál, kterým to docílím, tamhle ten, když se na to podíváte, je taky rampa. To znamená, já jsem nenarušil stabilitu. Já bych z toho, abych dokázal nějak uměle přesně sem dostat skok, který mi opravdu tady dá rampu, tak já to musím krmit celý rampou. A není jiná možnost. Takže já jsem jako neporušil žádný podmínky v definici stability. Jo? Tak tohle je ta zvláštní věc, která je nejdůležitější podle mě nejenom na dnešní přednášce, ale na celém kurzu, abyste si to pořádně rozmysleli. Jo? A ten zbytek teda snadno, myslel jsem si, že to stihnu tady, ale to snadno proberu. Ty vzorečky si prostě budete pamatovat, ale tuhle zázračnou vlastnost, a jednu, to je první zázračná vlastnost zpětné vazby, že naprosto vás přenáší do jiného světa, do jiného vesmíru. Jo? Takže musíte dávat, dokáže skvělé věci, ale musíte dávat zatracený pozor. Třeba se snadno může stát, že spojíte dva stabilní systémy a výsledek bude nestabilní. A nebo že spojíte dva nestabilní systémy a výsledek bude stabilní. To se při žádným jiným spojení než zpětnovazebním nedá. Jo, jakmile bude při těch minulých dvou jeden z nich nestabilní, výsledek bude nestabilní. Když budou oba stabilní, výsledek bude vždycky stabilní. A tady je to najednou úplně všechno jinak. Tak děkuju za pozornost a těch pár drobností a jednu zajímavostku ještě proberu. Zkuste si promyslet do příště tohleto, jestli jste byli, no určitě jste byli na nějakých koncertech, já nevím, jaký jsou dneska za mě bývali jazzový a rockový. A tam se občas ozvalo, když to zvukař nějak špatně udělal, tak se tam ozval do pískání. Jo? Když jste tomu říkali, že mu to vazbí. Nebo tomu říkají zvukaři. To budeme příště probírat a souvisí to s těma divnýma podmínkama, že neexistuje inverze. Jo? A tak si zkuste si sami rozmyslet, kdy a proč se tohleto děje, takový to šílený pískání. Děkuju za pozornost.